Disc golf můžeme hrát kdekoliv, kde je dostatek prostoru a vhodný terén. Jamky jsou rozmístěny různorodě ve vzdálenosti 50 až 230 metrů. Hru zahájíme horem z výhoziště, které je předem určeno. Při hodu se musíme dotýkat jednou nohou země a nepřekročit určenou čáru. Přešlap je dovolen pouze po odhození disku. Hra po každém odhozu pokračuje z místa, kde se disk zastavil. Pokud disk není možné hrát, určí se pozice, hra je nejbližší a hratelná. Hra končí po odehrání celého hřiště.